Šiška! Šiška! Teď. Šiška! Teď. Hovno, fuj! Hele, Činku. No, co je Teriku? Máme 500 000 odběratelů. No. No, tak bychom asi měli poděkovat. No a myslíš, že to dělá Koko? Jo. Stop. Teď. Takže čau, vítejte u Pavicový dobro. Já jsem minulý týden byl v Americe, jo, a tak jako viděl jsem tam jako jeden super recept, který bych vám teďka chtěl ukázat, takže vezmeme pánvičku, jako leskou pánvičku, dáme ji na plotnu, zapneme to nějak, jo, a dáme na to jabko, strouháme si ho, jo, když ho nechcete strouhat, tak ho tam nedejte celý, najednou, a počkáme 40 minut. Takže čau, jsme tady zpátky po 40 minutách, jako. Vykonám se to, tak si to tady vypneme a vezmeme si to. Auto pálí. Počkej, já to zkusím znova. Auto pálí. Jako, víte co, vezmeme si na to utěrku, že takhle vezmeme jako. No, máme to, super, dáme takhle sem a necháme to tady stát, utěrku můžeme dát pryč. Takže tohle je konec tohoto receptu a teď bych vám chtěl ukázat ještě jeden suprový recept, který si teďka nemůžu, jo, už vím. Takže dáme pánvičku, už nepotřebujeme, a vezmeme si takovýhle hezký kastrůlek. Dáme ho to zpátky, zapneme to znova a dáme do toho, co do toho máme dát, a už si to pamatuju. A už vím, dáme do toho, co se nám řekl z předchozího receptu. Takhle to dejte, tam jako kolik. 40 minut, to bohatě stačí. Teď. Vítejte u televizní relace TV Tonda, dnes s Lucí Prcavíkovou a Riem Mystériem. Dobrý den, vítejte v našich dalších zpráv TV Tonda. Teď, před nějakou malou chvilkou, jsme se dozvěděli od našeho reportéra Česneka, že při ostře sledované situaci v Ukrajině Česko využilo situace a obsadilo Slovensko. Kuřecí řízky za 109,19 a pivíčko. Lucko, máme tu posluchače. Jo, já se omlouvám za tuto velmi nepříjemnou situaci. A tady čtu, že na Ukrajině a v Americe se narodily 2 děti. Jo. Tato zpráva nás velmi šokovala. Všechny. Děkujeme, že sledujete TV Tonda. A pokračujte. Jinak Tonda. A kuřecí pasí řízky. A 2 děti. Zejména Ukrajina. Budou brečet. Naschledanou. Ahoj. Dobrý den, pane, co si dáte? Mleční řesty, ráby, Pomalej, pomalej. Prosím, pane, pojď. Dnes uvidíte opětovný souboj mezi Richurdem Bleskosvodem Rebolem. A Jamesem Popelnicí Klaksonem. A s tohle pomu dneska končíme. Dneska se pokusím rozeběhnout a skočit do dětského koutku. 2. Teď! K koupení časopisu Kraus dostanete cigaretku zdarma. Vyhlásil jsem válku Německu. A víte proč?
Protože můžu. Teď. Pane redaktore, a popelníček by nebyl? Možná. Prosím vás, potřebuju volné ruce. Tak, jak se říká, když někdo chce nastat stát, tak vyhlásí amnestii. Ale já budu hodný, já to nikdy neudělám, já nikdy nevyhlásím amnestii. Já totiž vyhlásím 3. Co děláš? A normálně jsem toho veterána za druhý světový zabil. A to je konec tiskové konference. Pane bývalý prezidente, mohl byste mi tady prosím podepsat potvrzení o amnestii? O, jistě, nebude žádný problém. Tady to máte, pane. Mockrát vám děkuji. Děkuji. A teď. A tímto Se S vámi? loučíme.